Česká republika je členským státem Evropské jižní observatoře. Více nám prozradí Soňa Ellerová. Evropská jižní observatoř je observatoř, jak je v tom názvu jasné, která sdružuje 16 evropských zemí a Česká republika je jedním z členských států této organizace. Je to něco jako CERN, ale v astronomii. A buduje a provozuje dalekohledy v Chile. Na jižní polokouli, ale je to teda v Chile. Jsou to ty nejlepší dalekohledy, které dneska máme. K ním patří hlavně ten dalekohled VLT, Very Large Telescope, který skládá ze 4 8-metrových dalekohledů a pak ještě ze 4 menších. A může pozorovat jednak ty dalekohledy každý zvlášť a jednak dohromady, čímž se zvyšuje výrazně rozlišení. A taky Evropská jižní observatoř buduje budoucí největší dalekohled na světě, to je ELT, Extremely Large Telescope, který bude mít průměr zrcadla skoro 40 metrů. První, nejstarší observatoří ESO je na hoře La Silla, kde stojí několik dalekohledů. A pro Českou republiku je tam asi nejzajímavější 1,54-metrový dánský dalekohled, který se sice jmenuje dánský, což je z historických důvodů, ale dneska polovinu doby tam pozorují čeští astronomové. Potom takovou hlavní observatoří ESO je Cerro Paranal, na kterém stojí Very Large Telescope. Jsou to 4 8-metrové dalekohledy, 4 takové menší, oni jsou skoro tak velké jako náš 2-metrový dalekohled v Ondřejově, ale tady jsou jako menší, jsou pohyblivé. A na kousek vlastně vedle toho Cerro Paranalu, asi 30 km nahoře Armazones, ESO buduje dalekohled ELT, Extremely Large Telescope, který bude mít průměr zrcadla skoro 40 metrů. A měl by pozorovat během pár let, několika, uvidíme. A kromě toho teda ještě Evropská jižní observatoř je evropským členem v konzorciu ALMA, a taková Large Millimeter Submillimeter Array, což je skupina 66 antén na náhorní planině Chajnantor v chilských Andách, a to je zase na té poušti Atacama. To je takový celosvětový projekt, asi největší pozemský astronomický projekt, kde se účastní Evropa, Severní Amerika a Východní Asie. A ESO je tam teda tím evropským partnerem. Pozoruje hlavně chladný vesmír, nikoli teda jako v optické oblasti, jako naprostá většina přístrojů Evropské jižní observatoře. Největší dalekohled světa bude skutečně veliký. Kdybychom si ho postavili třeba vedle Ještědu, tak by se vedle něho rozhodně nestratil. To je opravdu ohromná stavba. První světlo by mělo být v roce 2026.